Když minulý čtvrtek v Anglii během fotbalového zápasu brankáři Slavie Ondřej Kolářovi málem prokopli lebku, zatajil se dech samozřejmě nám všem a nejvíc asi jeho rodičům a přítelkyni modelce Janě Tvrdíkové. Takhle, normálně se takovému zákroku říká prasárna. Jo, ale je mi jasné, že se v dnešní době v souvislosti s tímto zápasem bude řešit hlavně rasismus. Společný příběh páru se začal psát na podzim loňského roku a brzy přišlo na řadu i společné bydlení. S tím, co cítila Jana ve chvíli osudného faulu, se nám byla schopná svěřit až teď. Slzy, obavy, zděšení. Pomohlo mi, že jsem v té situaci byla ve svém rodinném kruhu. V tu chvíli ji ochromil hlavně ohromný strach. Hrozně jsem se lekla. Snad nikdy jsem se tolik nebála jako v tu chvíli. Ondráš tam leží zraněný a vy víte, že pro něj doma v Čechách v ten moment nemůžete nic dělat. I když Jana věděla, že je o Ondřeje ve Skotsku dobře postaráno, úleva přišla, až když se vrátil do Čech. Podporou byl modelčin otec, klubový šéf Jaroslav Tvrdík. Ulevilo se mi, až když jsme spolu byli osobně. Naštěstí jsem měla od tatínka brzy informace o jeho zdravotním stavu, což mě trochu uklidnilo. Po sérii lékařských zákroků už je slavistický brankář v domácím léčení a v péči své milované. Aktuálně je to lepší. Ondráš je bojovník. Vnímám celou situaci s pokorou jako štěstí v neštěstí. Stačilo několik milimetrů vedle a mohl být vážně ohrožen na životě. Příslibem do budoucna je speciální ochranná maska, která se pro Ondřeje Koláře v současné době vyrábí. Ta by měla brankáře před podobnými zraněními uchránit.